velmi dostartováno, takže jak jsem říkal, na minulé závodě v Kamenci celý věc na Volšo vyhrála. Tady to vypadá taky zatím parádně rozvinutý. Ale i tak krásný čas 17.65 pro Cerekvici nad Loučnou. Tam jestli jste si všimli, tak přece jenom trošičku bylo zdržení na vodě, protože ta Savice z té kádě nešla úplně tak rychle. Tam jsem viděl, je to, že se kluci trochu prali o tu Savici, takže jste slyšeli, že ta mašina, než to vzala, to chvíli trvalo. Ale i tak nalevo sraženo 16.61, takže to dokazuje to, že Cerekvici má opravdu superově vyladěný stroj a i malinké zdržení vzadu vůbec nic neznamená. Tak normálně, no jenom vlastně tady před vyhlášením, když tam vidím pana faráře, tak jsem se s ním bavil, nebo říkal mě, že teda doufá, že to, jak se to tady zase